Dnes je 17. února a to je den, kdy do Hornického muzea vstoupil bohutínský masopust se svým překrásným 92. masopustem od jeho založení. Kde navštíví náš masopustní prvohod. To je část průvodu Bohutínského. Toto je taková prvohodační skupina. O 5 hodinách budeme nastupovat ještě v Hornickém muzeu. Program masopustů v Hornickém muzeu probíhal podobně jako v minulých letech. Nejdříve přišel průvod bohutínských masek k bráně muzea, kde je přivítal ředitel, pozdravil a náležitě pohostil. Zdař Bůh, bohutínský masopusté! Zdař Bůh, bohutínské maškary! Zdař Bůh, všichni návštěvníci Hornického muzea Příbram! Je pro mě velikou ctí, že vás mohu zase po roce tady přivítat. Moc a moc se těším na masopustní rej. Dámy a pánové, bohutínské maškary nám to tady předvádějí již 16. rok, po 16. bohutínský masopust míří k nám do Hornického muzea. A jinak oni, představte si, tuto taškařici prezentují 92 let. Mezitím se o zábavu starali jak některé masky, tak slovem místní kecal, který všechny zval do areálu Hornického muzea, kde byl připraven další program. Bohutínský masky si připravili dvě představení, do které zapojili i diváky. První příběh byl o Fabiánu, brdském lesapánu a jeho námluvách nejdříve s čarodějnicí, které slíbil lásku. Tu však potom opustil a zamiloval se do lesní pany Bladulíny, kterou si nakonec vzal. Naštěstí byl tento příběh jen sen, který se zdál pocestnému, který usnul pod stromem v lese. Vidíte, jaký tady máme krásný zvířátka, ježečka, mochomůrky, zrcadlo tancuje, myslivec a tady náš šmudlík, on je vidím, jaký usmudlaný pořád. Druhý příběh byl o prdulce a sedmi permonicích, která se velmi podobala známé pohádce o Sněhurce a sedmi trpaslících. Zrcadlo ty kouzelné, prozraď mi, kdo v zemi zdejší, v celém hornickém okolí, ze všech je nejkrásnější. Jsi krásná královno, i moudrá. Ale nejmocnější v této zemi je osoba tato. Jen konec příběhu byl poněkud jiný. Prdulka si nevzala slečného prince, který ji probudil k životu a kterého si masky vybrali mezi návštěvníky muzea, ale jednoho z permoničků. A byla svatba. Žádná jiná město není, Šmuda už má povojně a tak se žení. Hlavno má ženu malinkatou, s malým věnem, malou chatou. Jak vidíte, Šmuda má opravdu ženu malinkatou. Program v Hornickém muzeu ukončili jak jinak než hornické písně v podání cechu horníků a hutníků. Ta neděle dlouhá chvíle, to se vám dobře daří, to se pěkně vyštrolíte, chodíte jak písaři, s panama se vodíte, po hospodách chodíte, a když přijde pondělíčko, zas do díry musíte, a když přijde pondělíčko, zas do díry musíte. Cantus ex, zdař Bůh! Vy jste v jedné scénce nepřímo hrál, byl jste překvapen? No, byl jsem moc překvapen, já jsem totiž každý rok překvapen, protože ty dějové scény, které tady masopust z Bohutína předvádí, samozřejmě připravuje
a my se na začátku domlouváme jenom rámcově. Letos třeba bylo domluveno, že to bude scénka na téma Brdulka a 7 permoníků. Jinak ty detaily samozřejmě já nikdy neznám a proto bylo pro mě velikým překvapením i to, co tady jako letos předvedli, a samozřejmě jsem tím byl i svým způsobem zaskočen. Nicméně bohutínským masopustním maškarám moc děkuji a už nyní se těším na příští rok. Masopust ještě nekončí a masky se přesouvají jinam. Řeknete nám kam? Masopustní průvod nyní bude rozdávat veselí v naší pobočce ve skanzenu ve Vysokém Chlumci, takže věřím, že i tam pobavíme všechny přítomné diváky. Thank you.